Ahoj, dnes se podíváme na batoh Destroyer od firmy Eberlestock. Batoh Destroyer má objem hlavní komory 60 litrů, hmotnost je zhruba 3,5 kg a vyroben je z kombinace materiálů, kdy na dno a boční kapsy batohu byl použit 1000 denier nylon, zbytek baťohu je 500 denier nylon v ripstop úpravě. Jak můžete vidět, tak tenhle baťoh je poměrně velký a je toho na něm spousta, takže se dopředu omlouvám, pokud bude výklad místy chaotický, tak jak budu objevovat a zapomínat jednotlivé prvky na batohu. Popis začneme jako vždy na zádech. Tak jak jsme u Eberlestocku zvyklí, ramenní popruhy jsou anatomicky tvarované a bohatě polstrované pomocí 3D síťoviny. Jsou opatřené stabilizačními popruhy, plastovými D-kroužky, průvleky na zajištění hadice hydratačního systému nebo uchycení třeba sluchátka radiostanice. Máme zde také hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný. Bederní popruh je spínaný velkou fastexou a je poměrně masivní a velmi silně polstrovaný pomocí 3D síťoviny. Zvnějšku je pošit modulární vazbou Fanadu Pulse, či chcete-li mole, pro připevnění dalších sumek. V případě poškození bederáku je možné jej vyměnit, je zajištěn pomocí suchého zipu v tomto průchozím polštářku. Záda jsou výškově nastavitelná podle výšky uživatele. A opět polstrování pomocí 3D síťoviny. V horní části máme přenášecí madlo, které je vyplněné pěnou, tak aby se nezařezávalo do ruky. Další madla, taktéž měkčená, jsou po stranách batohu. Dále tu máme otvory na vyvedení například kabelů nebo antény radiostanice. Jsou celkem 3 a jsou zajištěné pomocí suchého zipu, pakliže nejsou používány. Tyto popruhy slouží k výškové regulaci horního víka batohu podle míry naplnění hlavní komory. Dále zde můžete vidět 2 plastové D-kroužky, kterými je možné zafixovat vybavení přenášené v bočních kapsách, ale k těm se ještě dostaneme. Tak ještě na to vrhnu rychlý pohled, zdali jsem něco nezapomněl. Přímo na víku batohu tak se nachází tyto ustrojovací popruhy. Máme zde ještě rezervu a jsou spínané fastexami. Tak, tolik co se týká zad, přesuneme se na boky. Tak, máme tu další várku popruhů, začnu od vrchu. Zde jsou popruhy pro zajištění například cepínu, sekery nebo nějakých turistických holí, eventuálně něčeho delšího, co máte opřené v této síťované kapse a pokračuje to směrem nahoru, tak tím můžete zafixovat pomocí těchto popruhů. Boční kompresní popruhy samotné hlavní komory jsou vždy 2. Spodní kapsa, jak vidíte, pojme s klidem litrovou americkou čutoru. V případě, že byste v ní přenášeli menší věci, je možné stáhnout horní okraj pomocí šňůrky a plastové brzdičky. Síťovaná kapsa je spíše širší než vyšší. Opět je možné ji regulovat pomocí šňůrky a brzdičky. A jak vidíte, zhruba ta velikost odpovídá tomuto nádobí ve francouzském stylu od firmy Miltec. Tak, dále zde máme boční přihrádku, která zasahuje až do tohoto místa. Je na plocho, to znamená na žádné objemné předměty. Uvnitř je toto poutko s malou fastexovou přeskou pro zajištění vaku na vodu. Ten je ovšem na druhé straně, takže musím opět otočit. Tak, tady vidíte vyčnívat hydratační vak Source s objemem 2 litry. I 2litrový takto vyčuhuje. Takže se mi podaří rozepnout tuto titěrnou fastexovou přesku, která je tak akorát velká, aby prolezla otvorem hydraťáku, tak ji můžu celý vyjmout.
horní síťované kapse mám několik drobností, jednak zavěšenou svítilnu, tablety na čištění vody, vařič na tuhý líh a mám tady i dýmovnici, protože se vešla. Tolik tato síťovaná kapsa. Ve spodní kapse opět 1x litrová čutora. Tak, to je vše, co se týká boků. Přesuneme se na čelní stranu batohu. Tak, jednak zde máme další popruhy, které můžete použít pro uchycení vybavení na čelní straně batohu. V tuto chvíli jsou utažené, ale je zde ještě rezerva. Máme zde 3 řady redukované modulární vazby MOLE 10. Je to kompatibilní s klasickým MOLE nebo PALS systémem. Použil jsem je pouze pro uchycení taktické propisky a tady mám nůž Companion od Mori. Stejná vazba je použitá i na spodním vstupu do batohu a také na dně batohu. Pro uchycení cepínů nebo jiných nástrojů zde máme tato 2 poutka. Batoh je vybaven i čelním vstupem do hlavní komory, k tomu se dostaneme později. Na víku na čelní straně panel suchého zipu pro vaše velcro nášivky. Horní ustrojovací popruhy už jsem zmiňoval. A máme zde také klasickou modulární vazbu, pak, když byste chtěli dále zvýšit již tak dostatečně velký objem batohu o další sumky na vrchu. Pod zapínáním ustrojovacích popruhů je jednoduchý zip, kterým se dostaneme do kapsy na víku batohu. Mám zde pár drobností, které byste mohli chtít mít rychle při ruce, takže turniketové škrtidlo, poznámkový blok a lékárnička. Tak, zavírání chlopně, tak jako na každé krosně, pomocí dvojice popruhů s fastexovými přeskami. Po odklopení víka nám tady zůstane límec se stahováním na šňůrku a brzdičku. Pro představu o velikosti hlavní komory úplně na vrchu mám britský Thermal Smog. A nemohl jsem nepoužít velkou plechovou muniční bednu na 100 kusů nábojů ráže 50. Tak, co se dále skrývá uvnitř, si musíme ukázat přes čelní vstup. Ten je řešen pomocí dvoucestného zipu. Pro snazší manipulaci rozepnu čelní kompresní popruhy. Tak, uvnitř máme takovouto plastovou síťku s několika popruhy a fastexovými přeskami, která slouží třeba pro zajištění radiostanice. V tomhle případě tady mám radiostanici RF10, kterou se mi možná podaří vyjmout, pakliže ji demontuji. Tak, zbývá už jenom rozepnout přesky, které snad na videu budou také vidět. Následně je možné radiostanici celou vyjmout. Na této radiostanici chybí akumulátor, ovšem ta přihrádka je dostatečně velká, aby se tam dovnitř vešla i s akumulátorem nasazeným. Tak, uvnitř nám ještě po stranách zůstanou tyto poměrně velké vakové přihrádky.
V nich už nic nemám, protože mi věci na vycpání došly. Tady můžeme vidět předěl mezi horní a spodní komorou. Jedná se opět o stahovací límec, tak jak je v batozích tohoto typu obvyklé. Protože byste chtěli jeden velký prostor, je možné límec rozepnout a nacpat dovnitř opravdu dlouhé předměty. Pokud se však do spodní komory podíváme přes spodní vstup, znamená to opět rozepnout dvojici popruhů s fastnesovými přeskami a máme zde dvoucestný zip krytý légou. Spodní komora je dostatečně prostorná, tak aby pojmula i zimní spacák. Já zde mám pouze americký letní z modulár systému, který nezabere tolik místa a proto se mi dovnitř podařilo nacpat další plechovou muniční bednu. Tak, zde máme povolený stahovací límec, takže teď tu máme vytvořenou jednu velkou komoru. Tady uvnitř spodní části už se nic moc neděje. Tak, batoh se už příjemně odlehčil, takže manipulace s ním je výrazně pohodlnější. Pozapínám všechny přesky, které teď nebudu potřebovat. Tak, můžeme zase zavřít spodní vstup. Takže dno, jak už jsem zmiňoval, je také opatřeno modulární vazbou a popruhy, které jistí spodní vstup, mají trochu rezervy, takže je možné na spodní straně batohu zafixovat klidně ještě další vybavení, ať už to bude karimatka, deka a tak podobně. Pod tímto zipem se nachází pláštěnka batohu. Ta je zajištěná pomocí tohoto elastického popruhu, takže se nestratí a zároveň můžete odejmout pro jednodušší sušení. Tak, co jsem měl asi vypíchnout hnedka na začátku, když jsem mluvil o zádech, tak záda kostra je tvořená 2 hliníkovými výstuhami, jsou černě lakované a je možné je výjmout pro potřeby přetvarování nebo opravy skrze tyto chlopně se suchým zipem, které jsou schované pod stabilizačními popruhy, ramenních popruhů. Tak, toť vše k batohu Destroyer od firmy Eberlestock. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.